Kurva, s tím dekačkem je to hodně štít. Jake? Ale... Před tebou? Oh, shit. Jsi kam otočil, ty vole? Je trolling? Jsi to na druhou stranu, než ten boss? Já ho nevidím. Ty vždycky před náma je, what do you mean? Tak didi, no. Tyka, to jako proč myslíš, že jsem se ptal, kde je, ty vole? Proč jsem to neviděl? Jde to kliknout mě, no. To je to has. Jebe.